Divadlo Kalich připravuje nový muzikál s hity Mackyho Šbirky Atlantida. Přesně půl roku před premiérou divadlo rozjelo velké castingy a tak jsme se byli mrknout. A já, když dovolíte, se teď jako s váma dívat nebudu, protože já, když slyším slovo casting, tak je mi úplně jako, není mi to dobře, asi nějaký blok. Na začátku je stovka uchazečů. Každý z nich by chtěl roli v muzikálu. Síto je ale nemilosrdné. Projdou jen ti nejlepší z nejlepších. Ten konkurs je vždycky pád na zem, lebo keď stojíte a vedle vás je 80 dalších lidí, tak to trošku ten hrebienok vždycky dá. U Jana Durovčíka to probíhá tak, že je první tanec, že on se na tom dost potrpí. Většinou ty věci jsou hodně pohybový, takže spoustu lidí jakoby vyřadí už v téhle fázi. Honza Kříž na sobě tvrdě dře. Kondici si udržuje jak tanečně náročným představením Horečka sobotní noci, tak i hodinami strávenými v tanečním sále. Taneční částí konkurzu na muzikál Atlantida prošel. To je to zase jiný muzikál, než jsou u nás jako diváci zvyklí, samozřejmě taneční, velmi pěvecky náročný, protože víte, že Mackie prostě má svůj specifický projev. No to je to větší výzva, to znamená, jakoby tady ta pěvecká část je docela náročná, zvlášť pro kluky. Honza Kříž prožíval castingy na dvakrát, jednou za sebe a po druhé za svoji přítelkyni Marušku. Prosím vás, dejte mi šanci. Já jsem úplně jiná. Já jsem opravdu člověk bez zábran. Já mám spoustu času. Maruška se dostala do nejužšího výběru. Až tam se čtyři brunetky od režiséra dozvěděly jeden drsný požadavek. Jejich role má být blondýnka. Snažíme se najít něco, co by nám pomohlo, že jedna pově, že nie. Hej, že tak jsme zkusili to, no. Takže skôr pomocka, jako by se sám někdo vyčlenil. Já bych se tomu asi úplně nebránila, nevím, co mi na to řekl Honza. Ale jsou to jenom vlasy. Honza má teď jiné starosti. Roli v novém muzikálu Atlantida dostal, takže ho čekají další taneční tréninky. A samozřejmě na poslouchací Šbirku, protože to bude klíčový. Bára Hlaváčková, Prima FTV.